Kluci, můžu vás poprosit teďkom, nechte balení, to je, není podstatný, ještě neprší. Hele, tak koho mám, hele, já se budu ptát tohodlen z toho, ten nic nedělá prej. Prej furt jenom sedí za řídítkama a je to na plynu. Hele, letos nějak ten Kramolín je pro vás prokletej. Co se stalo, že jste do druhé jezdičky nenastoupili, ač v té první, co se vám vlastně stalo, teď přemýšlím. První jste dopadli nějak dobře, je to tak? První jsme nedojeli. Kvůli čemu jste nedojeli? Tady nasek jsem se, blbě jsem byl na start, když jsme se chtěli rozjezd, tak jsem koukal, že vyjela nám osa ze zadního kola. Jo, toho jsem, vlastně u toho jsem byl. No, na mávačku to svádějte, jasně. Kdo ví, co to bylo za mávačku? Dobře. Traťák nemával správně a díky tomu jsme to zjistili, že nám vyjela ta zadní osa. Takže vám zachránila život, traťačka. Takže vám zachránila život. Dobře, a haleď, a do té druhé, proč jste nastoupili? To už jsme tlačili motorku ven, že jedeme do kyslovního a všimli jsme si, že jsme měli prasklinu na přední vidlici, takže to bylo další štěstí, že jsme si to vůbec všimli. Takže dáte to všechno vůbec dohromady do příštího závodu? Už jsme si zvykli poslední dobou. Jo, takže Kramolín máte takový trénink, jak motoristický, tak oprávářský teda, jo? Dobře, kluci, tak se na vás budu těšit. Dobal ten stán, Oldovi to jde pěkně. Mě to vždycky jde hezky. Takže se budu těšit. Kluci, ahoj. Ahoj.